B-tým Otroků ve svém domácím utkání remizoval v derby s pardubickým Bčkem 0-0. Na penalty byli potom úspěšnější hosté. Trenér Karel Kryčík viděl zápas jak? No tak věděli jsme, že přijedou posilněni z A mužstva, takže myslím si, že ty Pardubice dali dokupy dobrý mančaft proti nám. My naopak, teda, nevím, jsme to dneska hráli jenom s tím kádrem, co máme v Bčku, takže já si myslím, že se to kluci zhostili celkem dobře, až na to, že teda už druhý zápas jsme nebyli schopni dát gól, přitom dneska si myslím, to zápek jsme neměli, ale dneska jsme tam měli dostatek šancí nebo dostatek takových situací, které jsme mohli vyřešit líp a to utkání vyhrát. No, pak už prostě penalty, to je loterie a o to více to zase mrzí, že my to trénujeme, takhle to vypadalo, že to vůbec netrénujeme ty penalty, ale my to kupujeme minimálně dvakrát týdně a pak to teda takhle zahrajeme. Takže z těch penalt jsem zklamaný, protože je to bod a je to škoda. Hodně šancí jsme měli hlavně v poslední desetiminutovce prvního poločasu. Tam to bylo opravdu hodně blízko. Co k tomu chybělo? Důraz? Trocha štěstí? No tak vždycky je to samozřejmě, je to umění v první řadě. A pak samozřejmě tam musíte mít nějaký štěstíčko, protože myslím si, že zrovna třeba Kadlec ten trest nějak kopnul výborně, tam to mohlo spadnout, no tak je prostě období, kdy dáte gól ze všeho a pak máte zase období, kdy prostě ty góly nepadají, tak nám to tam teď bohužel, já nevím, dvakrát po sobě nespadlo, no. Přesto si troufnu říct, že ten zápas byl z naší strany odehraný slušně a není důvod propadat nějakému velkému smutku, protože kromě toho neproměňování šancí jsme viděli od našeho mladého týmu taky hodně dobrých akcí. No tak já si na tom cením, že hrajou s chutí a je tam prostě, koukají ze sebe vydat síly, co mají, takže momentálně samozřejmě v tomhle složení, tak je svůj bod pro nás dobrý, no, takže s výkonem a s přístupem jsem byl spokojený.